Proč? To už jsem dávno toužila potom. Trochu se bojím, protože vím, že pan Kraus je takový ironický, ale jsem hrozně ráda, že jsem tady. Protože jsem opravdu jako dlouho jsem si říkala, jak já bych se tam asi dostala. A to ta Bárová mě teďka k tomu pomohla. Představu nemám žádnou, no jsem zvědavá, jestli na mě bude hodnej nebo ne. Docela dobře, je to moje profese nakonec, tak já, když točím, tak se vždycky cítím docela přirozeně a dobře. No.